Další dovolená na koni. 5 dní bez hotelu, bez teplého jídla a na postel rovnou zapomeň. No aspoň se nemusíš sprchovat. Cestování na 2 kolech má své určité instagramové pro, ale jsou to právě ty proti, před kterýma tě varovala mamka, co si nakonec pamatuješ. Hlavně měj perfektního parťáka. Rakousko je, co bys dlažební kostkou dohodil, a jejich cesty si s posměchem ukazují na mé spodní prádlo. Tvůj největší nepřítel není Petr Kotwald a nýbrž počasí. Nevím, co proti tomu všichni furt mají, ale chemtrails jsou úplně super. Vyčůrat, vykakat, pusu a jedem dál. Tancuj, vykrůcej, dokud kapela hraje. Hlavně dávej pozor, aby ses nevetřel mezi nefalšovaný rakouský asfalt. Nemůžeš to celé brát jako finální misi v Need for Speed. Odpočívají Schwarzenegger. Opáchnout pížmu a nikdo se nekouká. Ty vole. Ty vole, taky prcek. Chci ho pohladit. Na nomádskou dovolenou si 2krát promysli, co si zbalíš. Kanoe a masážní stůl je sice základ, ale to hlavní vždycky přibalí drahá polovička. Měj sebou notýsek, ať zaznamenáš třeba boj s obří anakondou. Hvězdy zrovna 2krát nehřejí, ale přítelkyně stejně nedá pokoj a tak ráno pokračuješ v hledání rakouského zlata s tucflekem. Stejně jako hora Říp tě okolí místního velikána Grossglockner přiměje docela často vypnout motor. No, to kožené oblečení zrovna 2krát nedýchá a čurání do vody je v Písendorfu místní tradicí. Po první 1000 najetých kilometrů už si celkem živě představuješ ty lázeňské pobyty, co Slevomat nabízí asi za 17 korun. A jestli chceš wellness, musíš improvizovat. Romantika vzala za své někde mezi Smradenhainem a Nevyspalsnem a na masáž dolní oblasti se ani jeden z posádky dobrovolně nehlásí. Dokud je slunce stále ve tvém týmu a pronajatý stroj Honda nejeví známky opotřebení, hřejivý pocit svobody už jen podtrhne kolona plechovek, která nepředstavuje překážku pro vozidlo s útlým pasem. Láska prý prochází žaludkem a ono někdy pro pocit instantního štěstí a radosti opravdu stačí jen trocha vody a 2 vysušení mamlasové. Na motorce se nikdy nehádáte o muzice, chlap si užije to ježdění, žena zase procházky a hlavně přece jeden druhého. Film si asi dneska nepustíme, ale je rozhodně na co koukat. Na zdraví.